Pokud jde o audiovizuální tvorbu, Česko nese spoustu potenciálu a ještě více neuvěřitelného talentu. Konec konců mnohé tituly tuzemské filmové a seriálové produkce jsou toho jasným důkazem. Ovšem o těch dnes řeč nebude, protože se vydáme na odvrácenou stranu české televizní zábavy. Je třeba zmínit, že zde vynecháváme různé soutěže, reality show či speciální pořady a mockumenty, jako třeba Policie v akci. Ale! Zaměříme se pouze na klasické televizní seriály, které nabízejí záchytný bod s pravidelnou dávkou emocí, dramatu a naprostého bizáru. Pokud patříte k těm, co si v tomhle obsahu libují, nepropásněte další naši topku o bizarních českých pořadech z 90. Já jsem Honza Stehlík alias Vurhor a pokud se vám líbí naše tvorba, podpořte nás lajkem nebo ještě lépe komentářem. Teď pevně obejměte svého terapeutického mazlíčka, protože tohle je top 5 nejhorších českých seriálů. Páté místo. Ordinace v růžové zahradě. Dramatické situace na sále i mimo něj a dennodenní boje o životy pacientů i své vlastní štěstí. Seriál z nemocničního prostředí, kde lékaři, zdravotníci a jejich rodina řeší mezilidské vztahy, není ani v našich končinách žádnou novinkou. Dávalo by tedy smysl, kdyby se tvůrci pokoušeli žánr osvěžit a zatraktivnit. Ovšem Ordinace v růžové zahradě jede už 21 sezon, ano, fakt už 21, v zaběhnutých kolejích. Ustálené opakující se situace a stereotypní očekávatelné kvasi zvraty okořeněné klasickou snahou ždímat emoce z českých důchodců. Jediná snaha o inovaci je pouze ve změně prostředí a přesunu větší pozornosti k vztahům mezi postavami na úkor nemocničních příběhů. Repetitivnost a stereotyp jsou ovšem hesla dnešní topky a oproti dalšímu titulu patří Ordinace ještě k ucházejícím způsobům trávení času u televize. Čtvrté místo. Rodinná pouta a velmi křehké vztahy. Příběh tohoto rodinného dramatu se zprvu točí kolem dvojce Adama a Evy. Ano, opravdu jde o tohle klišé, ve kterém se přidává i střed dvou odlišných ekonomických realit. Adam pochází z Přepichu, Eva ze skromných poměrů. Všechny další příběhové linky se odvíjely od tohohle páru, ale později se do popředí dostaly i další vedlejší postavy. Nelze se ubránit srovnávání s Ordinací a i když měli rodinná pouta roční náskok, paradoxně působí spíš jako špatně obsaný domácí úkol. Ve snaze o českou telenovelu ovšem původní touha po napětí, intrigách a emocích opět sklouzla v další předvídatelnou nudu. Pád do stereotypu jenom podtrhlo konstantní střídání partnerů a nepomohla ani výměna herců a přejmenování seriálu na velmi křehké vztahy. Třetí místo. Eliška a Damián. Poměrně čerstvým přírůstkem do klubu mídlových oper je seriál Eliška a Damián, který se nedávno dostal pod drsnou palbu internetového davu. Tak pojď ty, hajzle. Je třeba říct, že tento titul pluje ve vodách bezpečných klišé, které se moc neliší od předchozích dvou seriálů na našem seznamu. Zdá se ovšem, že díky svěžímu nápadu očekávání publika převyšovaly průměrný až podprůměrný výsledek. Eliška žije v současnosti, za to Damián pochází z 18. století. Díky elixíru začne Damián cestovat časem a láska napříč stoletími na sebe nenechá dlouho čekat. Seriál je prostě klasická podfinancovaná rychlokvaška, která si možná až takovou vlnu kritiky nezaslouží, protože od Ordinací a Ulicí rozpoznáte pouze neotřelým námětem. Na druhou stranu je na našem seznamu takhle vysoko, jelikož se mu nepovedlo to, co se už léta daří jeho žánrovým konkurentům. Evidentně nezaujal ani diváka, který hledá jednoduchou televizní oddechovku. Druhé místo. Sousedé. Ani bychom se na vás nezlobili, kdybyste vůbec nevěděli, o co jde. Řeknu jen dvě slova. Televize Barrandov. Jestli televize s růžovou hvězdou něco opravdu neumí, tak jsou to zpravodajství, diskuzní pořady, soutěže, humorná vysílání a samozřejmě dramatické seriály. Jde jí ovšem bulvár a teleshopping, ale Sousedé spadají spíš do škatulky nezáměrné komedie, která postrádá i ten humor. Sledujeme zde ansábl amatérských herců, barandovských dvorních tváří a všemožných neumělů, jak mlátí prázdnou slámu v levné slátanině jenže výsměchem jakékoliv lidské dovednosti. Nemá smysl hovořit o ději či dialozích. Koušem? Ne. Ani já nekoušem.
Sousedé by jednoduše měli mít před každou epizodou velký disclaimer, varování. Následující obsah může u osob s více jak 5 mozkovými buňkami vyvolat vážné záchvaty trapnosti. První místo. Premiér. Na televizi Barrandov je skvělé, že když už si myslíte, že laťka se nedá ani podlézt, přijde premiér a srazí ji ještě níž. Já tuto důvěru nesklamu. Fenomén zvaný Ego Jaromíra Soukupa zde stvárňuje hlavní roli, přičemž mu obratně sekundují naprosto nulová sebereflexe a audiovizuální amatérismus, který česká kinematografie nikdy předtím ani potom nezažila. O scénáři není vůbec řeč a celý děj se pohybuje někde mezi nepříčetným Soukupem a blekotajícími komparzisty. Dokonce máme podezření, že jde o čistou improvizaci. Ke všemu natáčení jeden na jeden záběr, takže ve finálním produktu se najde nějaké to trapné, nechtěné probouření čtvrté stěny. Tenhle počin se snad ani nedá nazvat seriálem, ale sebeukájející se fanfikcí, nebo spíše love letterem Jaromíra Soukupa Jaromíru Soukupovi. Jsme na konci naší dnešní topky. Do komentářů nám napište, který český seriál je podle vás nejhorší a proč. Do příštího dílu zase ahoj!